Jak se vypořádáváš s chřipkou? Já jsem se rozhodl prostě chřipku nemít, ale silná vůle. Prostě řešíme. OK, a nebo za to může protein, který ti na rozdíl od žen pomáhá. Jsme prostě proteinově lepší než ženy. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Vědátor. A zároveň z Vědátoři, protože obě tyhle ty úžasné organizace, skupiny, věci, projekty se účastní křišťálové lupy. A my bychom chtěli, abyste pro nás hlasovali, protože když to vyhrajeme, tak se budeme moc smát všem ostatním, možná i vám. Že hlasovali a samozřejmě pro nás tam navrhli, že jo, v tuto chvíli. Přesně tak. Takže odkaz je dole. Takže odkaz popisku. Děkujeme. No a dneska řešíme. Děkujeme. Dneska řešíme, Martine, proč jsou muži lepší než ženy. Ne, přesně opak. Řešíme to, co by se mohlo stát i krásným nábojem pro mnoho diskuzí, nicméně je to hrozně zajímavý. A sice to, právě máme tady čerstvý výzkum toho, jak je důvodu, proč potvrzení faktu, že ženy zvládají chřipku hůře než muži, což se zdálo dlouho jako, je to zvláštní, ale jako, možná je to zdání, jsme na větším vzorku se pozorovalo, že ženy opravdu zvládají chřipku v některých aspektech hůř než muži. Aha. Ne z hlediska třeba délky, nebo z hlediska toho, že by se nevyléčily, ale některé aspekty toho zdraví a regenerace trvají díl. Aha. A nevědělo se pořádně proč. Teď už víme proč a může za to protein. A ten protein, Parchant 1, je generován mnohem víc v mužském těle než v ženském těle. To je jediný vlastně takový základní takže rozdíl. Může za to, že chybí ten protein. Ano, nedostatek. Takhle, my máme větší produkci. Muži mají větší produkci toho proteinu. Vždycky zapomenu. Já jsem dávám takhle název toho proteinu, protože on není zase tak extrémně důležitý. Jde prostě o to, že on principiálně způsobuje lepší regeneraci, řekněme, tkání. To znamená, že i potom, co plíce dostávají pořádně zabrat díky kašle a napadním tím vedem, tak on se stará o to, aby se rychlejší regenerovali. To je třeba jedna z těch hlavních věcí. Testovalo se to tím způsobem, že se porovnával vliv na, řekněme, ústup toho viru, té chřipky, na myších a na mužských buňkách. A to se čeká na myších a lidech. Jsi trochu zklamal. Tak to technicky za to jo, ale sorry. Kdybys to řekl anglicky, aby to tak znělo. Protože tam byly myši a ty živé myši a mužské buňky, takhle. Jo, a zároveň na ženských buňkách a zároveň se to testovalo i na mužských buňkách, ale které byly, respektive na myších, mužských, samčích, které byly ale geneticky upravené tak, aby produkovaly méně tady toho proteinu. Jo, a tam se ukázalo, že opravdu produkce tady toho proteinu způsobuje tu horší regeneraci, to znamená, že i trochu vlastně lehký prodloužení té nemoci, ale hlavně horší průběh té nemoce právě. Což je zajímavé, ale to jsme doteď nevěděli, což samozřejmě otvírá dveře jednoduše mnohem efektivnějším lékům, primárně samozřejmě pro ženské pohlaví, které mají právě nedostatek toho proteinu při léčbě chřipky. Nicméně samozřejmě neplatí to vždycky, protože i chlapi to můžou mít prožívat hůř, protože oni můžou mít jednoduše geneticky právě nedostatek toho proteinu. Takže někteří, kteří jsou silní, mají ho spoustu, tak prostě chřipku zvládají relativně v pohodě a nezáleží jako vlastně na tom úplně. Jako to je docela zajímavý, ono tohle je obecně na teda, jako ta chřipka je tam jenom jako příklad, anebo... Nebo je to Má to vliv na víc věcí, s tím, že u té chřipky se to ukazuje jako nejvíc projevující v rámci toho jednoho proteinu, řekněme. Že on ten protein hraje roli v regeneraci, tak se ukazuje, že, nebo předpoklad je ten, že právě muži mají evolučně mnohem větší, řekněme, mnohem víc utrpěli zranění v minulosti. Jasně. Tím pádem to se ukázalo, že je mnohem důležitější vyrábět tady ten protein. Nevím na co přesně všechno, protože oni rozebírali primárně tu chřipku a ta studie se věnovala té chřipce. Takže jak už to u vědců bývá, u těch arrogantních zlých vědců, tak nebudu teď říkat, že našli lék na veškerou regeneraci. Jenom s tím, že hele, zjistili jsme, že na chřipku to funguje, dál uvidíme. Mm-hmm. Já vím, že se ukazuje, že ten protein opravdu tady to způsobuje, takže dál se bude zkoumat. Tak jak ty ho popisuješ, jo, tak by to znělo, takže by to mělo být efektivní na víc, jako na, rozhodně na třeba na chlazení, že oběžný a tak, jo. Jako určitě. To, jo, ano, to je další věc, no, to na chlazení. Protože já třeba osobně ta chřipku fakt jako nezažívám často, jakože fakt ne, ale na chlazení, jako to docela jde, takže jako ono zase u mě by dávalo víc smysl, kdyby to bylo exkluzivně na tu chřipku, protože to se mi fakt jako... Já fakt si jsem měl dvakrát v životě chřipku, jo, ale prostě na chlazení jako to...
To jsem viděl rýmička, tak dvakrát. Rýmička, kašílek. Jo, rýmička, kašílek, tak dvakrát jsou ročně. Vrazy, to jsou naše vrazy. Jako... Já jsem právě možná si mohli diváci všimnout, že když jsme minulý týden natáčeli, tak právě z toho pak vzniká, že mi ten den byl skoro nejhůř, jako z hlediska mluvení a tak, což se pak projevilo na celý týden, že jo. Takže zrovna jsem si říkal, že by se mi hodilo něco, jako co to říct. Něco člověk vyleží, s něčím se popere, ale někdy občas je to fakt jako takový ten, nemáš na to čas, I ain't got time to bleed. Jasně, tentokrát nemám čas smrkat, takže to bych se rád zbavil, tady to vypadá velice dobře, nevím, jak je na tom můj stav toho proteinu. Já se furt snažím tady očima najít rychle název, ale já ho tam doplním. Což je zajímavá věc, a samozřejmě oni to řešili i tím způsobem, protože na starosti tam měla sice John Hopkins School of Public Health, ale on vyloženě existuje žurnál, ve kterém to publikovali, který se právě zaměřuje na zkoumání fyziologických rozdílů a následných vlastně léčebných metod, řekněme, jo, nebo doplňků právě z toho fyziologického rozdílu právě ženská mezi tělem, přesně tak, ženská muž. Myslím, že tam právě, co jsem zjistil, tak tady Biology of Sex Differences, to je ten žurnál. A právě tam je hezký, že někdo tam psal v článku, to nebylo vůbec důležitý, ale pro některý lidi asi bude, že vlastně musí, že mají zároveň na starosti hodně, jak to dávat veřejnosti, řekněme. Jasně. Jo, že vlastně je to takový to citlivý téma, který našli jsme ten rozdíl, ale tady vám vysvětlíme, co to přesně znamená, jo. Aby z toho nevznikaly nějaké diskuze. Jo, ale to je přesně, protože ono vždycky to vezme někdo jako nějakým způsobem, jakože řekne, jedna strana to může říct, víš co, že to je sexistický, a druhá strana prostě může prohlásit, tohle to je finální, tady vidíš, že prostě každá ženská je takováhle, každý chlap je takovejhle, přičemž, jak jsi sám tam zmiňoval, v některých případech, ano, někteří chlapi vyrábí menší množství toho proteinu, takže technicky za to podle toho by byl ženský, že jo? A tak, takže zase jako takový to, ano, pomáhá to, když obecně odděluješ, jakože když uděláš takový ten klasický stereotyp, tak to funguje. Problém je, opět klasicky, když stereotyp aplikuješ na individuálního člověka. Najednou to nefunguje, ten tabulkový přístup. Takže... Protože v tu chvíli prostě ty léky, kdyby se začalo dělit prostě jakože pro ženskou, pro chlapa, tak prostě v nějakých případech by prostě najednou člověk mohl dostat lék pro ženskou a říkat si, počkej, já jsem chlap. No ne, ty podle toho víc to sedí na tu ženskou. Jasně. Jo, to je si myslím, že docela hezký příklad toho, no, jak ta generalizace je nutná pro určitý části, jednoduše řečeno, jo, toho no, když máš pak udělat takovej ten jako nasazujeme léky a tyhle léky půjdou do armády, to znamená, že víme, jaký je poměr ženská chlap v armádě, že víme, jaký množství léku bychom měli poskytnout procentuálně. A ono, ty rozdíly se nějak vykrátí, jako jasně, tam. Jo? Ale když to prostě děláš, když jde o to jako, hej, ty seš člověk a patříš pod, jasně, ženská, tak v tom případě ty máš mít tyhle ty léky, ačkoliv pak zjistíš, že z hlediska testosteronu a dalších prostě dalších vlivů by se ta osoba mohla spíš řadit jako medicínsky do chlapské kategorie. Je pravda, že je to krásný, že když si přesně představí, že ten člověk třeba bude mít kombinaci tří léků a už to máš krásně, jako je to muž, OK, fajn. Akorát má sníženou produkci tady toho proteinu, takže na něj musíme nasadit jako ženský tím pádem tady z toho hlediska, to je spíš geneticky tady ten. Já bych to řekl, z hlediska produkce tohoto konkrétního proteinu seš spíš geneticky, jakoby máš předpoklad jako žena. Nicméně zase máš třeba velkou produkci testosteronu, takže zase kdybys to vzal trošku z jiného pohledu, tak seš chlapák jako hora, víš co? A nejenom máš takhle tu krásnou sekvenci toho, jak se to dá všechno probírat, což je docela vtipný. Ale zrovna u těch fyziologických rozdílů si myslím, že tam jsou takový ty... To je skoro téma na stream, když nad tím přemýšlím, jo. Jo. Muž versus žena, víš co, takový to. Řekněme, víš co, protože máš určitý fyziologický rozdíl z hlediska toho, jak krev v mužském organismu líp nese kyslík, jestli se nemělom roznáší a tak dále, prokrvuje, čímž pádem to ti ovlivňuje fyzický výkon a tak dále, muskulatura, že jo, roste určitým způsobem víc, etc. Což jako si myslím, že je hrozně hezký v tom, jak zase znám děvčata, která muskulaturou díky... Ne, jako, jasně, je tam určitá predispozice, ale jakož vidím, že neustále dřou a makají s těma váhama, tak stále logicky, jako prostě, ten výsledek se fyziologicky dostavuje, takže tam to je taková zajímavá kombinace. Nicméně, co se týče rýmičky a co se týče chřipky, tak máme naběhnuto k tomu, nevím, jak to přesně bude fungovat, pravděpodobně to jenom řekne vašemu tělu, aby to produkovalo více tady toho proteinu.
A už to vidím, Amfiregulen se jmenuje, jsem to nemohl najít, jsem furt v tom textu. Tak amfiteátr. Amfiteátr, přesně tak. Takže až budete stavět ve svém těle amfiteátry víc, tak řekněme, že víc se ta chřipka bude bavit v těch amfiteátrech a méně bude něčím vaše tělo. Půjdeme do té klasické otázky. Jo. Okay. Rýmička. Rýmička je... Pověz mi, jak ty snášíš rýmičku. Rýmička, jak všichni samozřejmě velice dobře víme, je jedno z nejhorších onemocnění, jaké kdy postihlo. Okay, zcela upřímně. No, ano. Ne, jak bys to zhodnotil, ne, ty to, hele, jako muž? Je to, já to beru tak, že je to strašně otravná věc. Já jsem nad tím právě přemýšlel naposledy. Já jsem spíš myslel jako takový ten stereotyp toho, aha, že chlap, jakmile je nemocný, tak začne dělat ohromné scény. Ale takhle, já bych to řekl. Já jsem nad tím přemýšlel právě, protože teď mi minulý týden bylo fakt zle, tak on to jenom doznívá. Ale je to právě ono, co to znamená tak zle. Že tak zle jenom znamenalo, že mě neustále otravovala nějaká bolest a nějaký nekomfortní stav. To bylo celý. Jasný, že kdyby to byl horší stav, a když to je spousta horších stavů, tak pravděpodobně bych to neřešil z tohohle pohledu, protože já jsem zároveň mohl dělat všechny věci. Že? Já jsem mohl pracovat, mohl jsem mluvit a takhle, jenom to bylo všechno konstantně otravnější, což dělá ten efekt mnohem horší. Že? Takže co já jsem udělal, že místo toho, abych někde zůstal ležet, tak jsem se prostě radopoval něčím, že? A jel jsem. Že? Což bylo taky takový, jako člověk pak má pocit, že něco odtankoval, přitom ve skutečnosti to tak hrozný nebylo. Ale jeho pocit z toho je ten, že prostě furt konstantně s něčím bojuje, co mu jenom, já nevím, prostě konstantně rád život roznášíš. Jako no, rozhodně. To je právě, mě se líbilo Mitchell, David Mitchell, že o tomhle tom přesně mluvil, jakože o tom, že zná hodně právě lidí, kteří jsou až jako pyšný, že nikdy jsou nemocný, tak, že potom roznášej všude, když jsou nemocný, že jo, jako, že to je takový jako... Ne. Tady bych podotknul, že mám hranici, že když to je fakt zlý, tak je fakt lepší pro to tělo se vyležet jeden den, než... Tak jako my jsme neměli epizody, tak já chápu, že se musel natáčet, jo? No jasně, to byla jedna. V tu chvíli je to zcela nutný, že jo? Ale co tím spíš jako říkám je, že jako za mě třeba, jako moje nemocnění fakt spočívá v tom, že já když cítím nějaký příznak nemoci, tak se to snažím zabít co nejrychleji, takovým způsobem, že vyloženě se snažím nic nedělat. Samozřejmě lidi mě vyženou kolikrát jako z postele, protože prostě něco musím udělat. A pak je to jako takový to blbý, když člověk jako je on je to v pohodě, když je to prostě jenom o tom, že smrkáš a tak, jo. Pak ale blbý je, kdy opravdu se cítí, že seš pomalejší, víš co, a prostě blbější a všechno, že cítíš, že tě to fyzicky ovlivňuje. Jo, a tam jako jsem ochotný udělat takovou tu scénu, víš co, to zabijte mě, nechte mě bejt, prosím vás, protože potřebuju fakt jako se dostat co nejrychleji z toho blbýho stavu, aby se člověk dostal jako do toho. Což jako vyloženě to, aspoň u tebe předpokládám, taky nejlíp prostě funguje jako lehnout a nechat to prostě totálně odpotit a přesně tak odtýct z toho těla jednoduše. Jako, jo, jako já vždycky, prostě funguje. Já trvám na tom, že prostě člověk vypije ohromný množství tekutin a pak dá si k tomu nějaký ten, co záleží na tom, co to konkrétně je, aby to byl správný fat. Jo, přemýšlel jsem, jestli Dort nebo seriál, nebo... Dort ne, ale já se snažím teda... já pak chutě odpadají, takže jako... Ne, ale ani nejde o to, že odpadají, ale já se snažím vyhýbat obecně cukrům, protože víš co, v držce je spoustu různých ještě hnusů, který se tím živí, takže... To nechceš podporovat, jasně. Je lepší takový jako trochu se tomu vyhýbám, no. Jasně, no. Takže tak a potom já rád mám právě, to je extrémní případ, kdy používám hodně ústní vodu, takovým právě vypalováním, jako ať to nezůstane v té dutí ústní, aspoň jako když se tam dostane. To. Jo, přesně. Tak. Takže samozřejmě řešíme to, přesně tak z toho důvodu, že na chřipku a na chlazení nejlepší je vyležení, anebo amfiregulinu nadměrné produkování, to nebylo takhle lehce kostrbatej rým a uzavření, ale... Ještě na to budeme pracovat, nebojte. Přesně tak, takže amfiregulin se zdá, že by nám mohl pomoci. A zvláště 10% našeho ženského publika, takže držím vám palce. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Ich würde es dir zu Füßen legen und bekäme dein Herz dafür.